5, 4, 3, 2, 1, před. Připraví se Škodováci za 10 vteřin. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Připraví se klub Třeboňských kaprů za 10 vteřin. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Připraví se Loch Ness tým Kleneč za 10 vteřin. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Připraví se mi Draci z Príglu za 10 vteřin. Jedem, popojete. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Poprosil bych Ponorku Pardubice, aby popojili dopředu. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Jedem. Vám dám penále, tam zase s tím chcete vyčůrat, abyste jeli ve vlnách. No a akord bude startovat. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Tak a bylo odstartováno, některé posádky už mají za sebou téměř polovinu, možná i víc toho prvního kola. Uvidíme, jak se bude dařit. Právě výjíždí do druhého kola. Těsně za nimi se snaží dohnat Škodováci. Pistáciové vede klub Třeboňských kaprů. Dotahuje mocně, velmi, velmi kvalitní jízdou, Loch Ness tým Kleneč. Předjížděcí manévr proběhne snad bez komplikací. Šíma to tam kontroluje ručně. Hradci z Príglu, zelené dresy, od číslo 4. Formidelník Amos právě krouží a vjíždí do druhého kola. No a tady už nám jede na pětce Ponorka Pardubice. No a za nimi na šestce Akord Květín. Thank you.
my tady máme finish v podání Azumi, která nám končí právě teď protíná cílovou pásku na Nerejvíkovníky. Za nimi na lodi číslo 1 Škodováci protínají teď. Lochnes tým Kleveč nakonec předjel klub Třebojských Tatrů a právě dojíždí svůj závod, také rozhodnuto. Klub Třebojských Tatrů posledních pár záběrů a už jste v cíli. I vám tleskáme a děkujeme za výkon. No a tady už jsou draci z Prýglu. Amos velmi zkušeně zvládl obrátku a vede svůj tým do cíle. A je rozhodnuto, máte to za sebou. Ponorka Pardubice s kormidelníkem Salámem. A je rozhodnuto, i vy to máte za sebou. A akord pojetím, to je ten, který doplňuje. A teď i vy. Jste právě ukončili svůj závod na 1 kilometr. Já bych poprosil tu poslední sedmičku, respektive poslední je špatně, protože vy jste ty první, ty nejrychlejší, který včera jeli na 200 metrů. Spinning Fitness Brno, brněnští draci a Fitness Roudnice nad Labem. Dragon Force Přerov, Haka Dragons, draci Netěž a vítěz, šampioni z 200 jako poslední bude startovat. Průtrž Dračen a i Aleš si stoupnul, takže to je cajk. Pomožte mu do lodi pak. Je to radost takhle, že si vzala rodinu. Určitě jsou spokojení. Jinak pořád tady máme ten náramek, která některá z dám zřejmě ztratila, takže jestli se kouknete na svoji pravou, tak i na levou ruku a něco vám tam chybí, tak my jsme to možná našli. My vítáme posádky, které právě dojeli svůj závod, byla to krása, děkujeme. No já jsem viděl, jak se rozbíhali tamhle na tom ostrůvku nebo poloostrůvku Dragon Force Přerov. Michal ví, že dneska by bylo zbytečný dejchat do toho přístroje, protože hleda, že by chtěl vyhlásit soutěž o nejvyšší číslo. Thank you.